Takže dobrý podvečer, vážené dámy, vážení pánové. Já vás vítám zase po nějakém čase, po prázdninách, na přednášce. Už dlouho jsme tady neměli takovou jako diskurzivnější akci, takže doufám, že dneska vás nesklameme. Je mi velkou ctí, že mohu v Plato Ostrava přivítat pana profesora Jiřího Přibáně. Vítám velmi. Kterého jsem měl na wishlistu už nějakou dobu a podařilo se to zprodukovat ve spolupráci s Fiducí, kde po přednášce s názvem Umění spravedlnosti bude následovat potom taková, jako řekněme, méně formální diskuze a debata. Takže děkuji za spolupráci Iloně Rozehnalové, která si také myslela na pana profesora, takže jsme spojili síly a zároveň je pro mě velmi příjemné, že nacházíme s partnery v rámci Ostravy společnou řeč a společné formáty a dokážeme se domluvit, což je vlastně velmi důležité z mého pohledu. Asi většina z vás ví, kdo Jiří Přibáně, jenom připomenu, že je to člověk, který se zabývá teorií, filozofií, sociologií, práva. Bývá uváděn jako odborník na ústavní právo, účastnil se řady diskuzí na téma ústavního práva v našich médiích, ať už tištěných nebo v televizi. Já si vybavu vlastně velmi vydatnou polemiku, která se odehrávala na stránkách přílohy Lidových novin Orientace v době, kdy ještě mělo smysl tam psát, kde byl jedním z vlastně velmi výrazných hlasů. Myslím si, že tenhle ten formát debaty a formát témata jako takhle dohloubky pojednaná i v těch, řekněme, mainstreamových médiích nám stále více začínají chybět, takže se pokoušíme nahradit ty platformy i těmihletěmi setkáními, které pořádáme v rámci instituce pro současné umění, protože současné umění se dotýká různých témat, které nás jako občany trápí. Pan profesor Přibáň působí už vlastně od roku 2006 je profesor na univerzitě v Cardiffu ve Walesu, což je taky taková lehce vernakulární situace, ale univerzita je to velmi kvalitní. Já sám mám sentimentální vztah ke Cardiffu a k walesskému současnému umění. Je autorem vlastně už více než desítky publikací knižních, právě z těch oblastí, které jsem jmenoval, a kromě toho píše poměrně často a poměrně rád o výtvarném umění. Ty texty byly publikovány nejenom v Salonu práva nebo v katalozích, ale také byly shrnuty vlastně do dvou publikací jako samostatná linie jeho přemýšlení o současném světě. Takže já už to nebudu zdržovat. Umění spravedlnosti a profesor Přibáň. Dobré odpoledne a já nevím, jestli mám stát nebo sedět, nebo jak asi si sednu, že? Protože já si toho nesmírně vážím, že v tomto jednom z možná posledních hezkých slunečních odpolední jste se rozhodli strávit to v tomto prostoru a navíc na přednášce na téma, které je bezbřehé, protože když se řekne umění, tak se o tom můžeme bavit nekonečně dlouho a když se řekne spravedlnost, tak to platí zrovna tak. A vážím si tedy toho pozvání i proto, že, nebo to, že tady jste dnes v tomto hezkém odpoledni, tak toho si velmi cením a velmi si cením toho pozvání vůbec do Plato, do Ostravy, že tady mohu vystoupit, protože já Ostravu považuji za takové zvláštní místo
ve kterém se rodí mimořádné talenty literární, výtvarné a které vlastně ukazuje důležitost toho, že centrum nemá smysl bez periferií, že to jsou periferie, které definují centrum a ne naopak. A protože žiju v Cardiffu, ve Walesu, což je samozřejmě shoda okolností a náhod, když jsem se tam poprvé ocitl na Erasmus v roce 1993 a čirou náhodou zjistil, že právě tam se dělá ten nejlepší sociologicko-právní časopis v angličtině, Journal of Law and Society. Když mě o pár let pozvali, abych přijel na rok přednášet, tak jsem si toho vážil, ale nikdy jsem tam nechtěl zůstat. A vždycky jsem se chtěl vracet do České republiky a to, že jsem tam zůstal, to je také důkaz toho, že vlastně na těch periferiích, protože Cardiffská univerzita je velmi kvalitní, patří do té Russell Group, tedy té britské obdoby americké Ivy League, ale nepatří do toho zlatého trojúhelníku Oxford, Cambridge, Londýn. Nicméně máme tam nositele Nobelových cen, máme tam špičkové odborníky a člověku se tam líbí i z toho hlediska kulturního a já to dneska tedy pojmu trošičku i na téma kultury, umění, práva, spravedlnosti, ale nebudu hovořit o té knize, která je tamhle vepředu, o té knize s Karlem Hýždalou Hledání dějin o české státnosti a identitě, tu necháme asi do té fiducie. A takže umění spravedlnosti, já občas na tu otázku, proč jako právní filozof píšeš o umění, nebo co tě zajímá na umění, tak já odpovídám tak jako lehce, říkám, já si tím kompenzuji tu zátěž práva. Právo je obecné, právo je neosobní, právo je hierarchické a stělesňuje ideu řádu a naproti tomu umění je všechno to, co to právo není. Je tedy jedinečné, konkrétní a vždycky je smyslové, vlastně toho racionálního a vždy naštěstí do toho moderního v tom světa vnáší určitou nejistotu. Od práva očekáváme jistotu, od umění naopak tu nejistotu. Ale to je takový první pohled, první výměr, protože když se podíváte na to, jak na umění, tak na právo, tak zjistíte potom, že tam jsou plochy, které se překrývají a že už tedy od archaických dob spravedlnost to nebyla schopnost dostát nějakého zákona, ale spravedlnost to byla schopnost najít ten smysl za zákonem, to, co vůbec právo činí právem, tedy i nějakým nárokem a nějakou svobodou. A jak víme například ten archaický protiklad, když který potom moderní právní věda využívá, jak je možné, že tedy vůbec existuje právo, nebo jak vzniká právo, a my nevíme, my ho můžeme odvodit od nějakých mravů, od nějakých obyčejů, od nějakých náboženských norem, ale současně to, co činí právo právem, to je něco, co nemá další vysvětlení. Tedy vy máte ontologii, nauku o jsoucnu, ale pak máte deontologii, což je nauka o normách. A to je ten moment, kdy ten Mojžíš přijde, sejde z té hory, a najednou přinese desatero. Nebylo tady nic a najednou je tady zákon. Nebylo tady žádná norma,
Dole se odehrával obrovský večírek, obrovský mejdan, vymysleli si k tomu zlaté tele a vlastně Izraelité žili, vlastně jako by se pořád vraceli do toho Egypta, té touhy po té hojnosti, po té možnosti sáhnout si na to božské. A najednou prostě se objeví zákon. Že? Dává to smysl? No nedává nějaký další, ale samo o sobě to je ten vstup do kultury, protože jak víme, tak kultura vzniká teprve s existencí pravidla. A zákon potom ten svět kultury stělesňuje tím, že má nároky, má absolutní nároky a o těch se dál nesmí diskutovat. Právě proto to zlehčuje, že ano, ta anekdota, kdy tady ten Mojžíš se stoupí a řekne Izraelitům, mám pro vás dvě zprávy, jednu dobrou, jednu špatnou, všichni známe asi tu anekdotu, že ano. Ta dobrá je, že jsem to usmlouval z těch 200 na 10 přikázání, ta špatná je, že smilstvo tam zůstalo. Jo? Ale tam je, právě tam se zakládá něco, co nemá další vysvětlení, ale co je kultura. Takže právo nějakým způsobem definuje i kulturu skrze tabu a teprve od tabu se odvozuje noa. To, co si můžeme vyjednat, na čem se můžeme domluvit a co lze nějak o čem lze nějak argumentovat, co lze nějak vysvětlit. To znají velmi dobře přírodní národy, nebo my bychom řekli, můžeme říct přírodní národy v češtině asi, ale že tedy existuje svět tabu, kde porušení normy by se rovnalo porušení samotného kosmu a proti tomu potom je Noa, kde porušení znamená porušení normálního zákona. Takže ono je zajímavé, že už na úsvitu dějin máme dvě pojetí zákona. Jeden ten zákon, který vstupuje do samotného řádu kosmologického a druhý ten zákon, podle kterého se řídí život ve společnosti. No a to umění spravedlnosti to nemá každý, ale to má jen ten, kdo umí ten zákon vyložit. To může být samozřejmě panovník, ale může to být i někdo, kdo tedy ten zákon vykládá proti panovníkovi. Tady je ta jak židovská, tak islámská tradice, rabínská tradice nebo tradice imámů, protože že ano, a v judaismu ani v islámu neznáme nic takového, jako je církev. A církev, ta je zvláštní tím, že to je vlastně kulturní organizace, která převzala římské právo a nahradila římskou správu. Takže když se podíváte na dějiny, zjistíte, že spravedlnost vůbec není schopnost dostát zákona nebo podřídit zákony nějakému jednotnému výkladu nebo nějaké morální normě, vůbec ne. Spravedlnost to je to umění přechodu mezi zákonem, který stělesňuje kosmos, o kterém se nevyjednává, a mezi zákony, podle kterých se spravuje, a pravidla, podle kterých se spravuje život nějaké politické obce. Zajímavé je to třeba i v řecké mytologii potom, kde vidíte, že samozřejmě spravedlnost je základní, nejvyšší idea, podle které se má řídit celá... To je zajímavé, že ta politéja se překládá různě, ale my máme ten překlad ústava od Platóna. Tady v Plato to mohu snad uvést, že tedy Platón, jeho nejslavnější dílo, se do češtiny překládá jako ústava
ale do angličtiny jako republika. A to jsou dva úplně jiné významy, dva úplně jiné pojmy. No, ale v Řecku vlastně spravedlnost nám reprezentuje základní ideu a váže se k dobru, ale současně vidíme, že v tom světě té politéje, v té politické obci je základní lidský vztah, svár, zápas, konflikt, my bychom řekli moderním jazykem. No a tady už je něco, co nám vlastně otevírá i tu spojnici s uměním jako zvláštní formou lidské komunikace. Protože umění je vždycky nějaký zápas, umění je vždycky nějaký spor, nějaký svár a nějaký konflikt s tím, co je zavedené, konvenční, zažité a co vlastně pro moderní dobu známe pod tou estetickou soudností, že existuje nějaké estetické myšlení, které je stejně tak důležité, stejně tak silné, jako třeba myšlení racionálně kritické. Asi bych to uvedl na tom, co je tedy umění, kde začíná umění a ono skutečně začíná v nějakém jedinečném gestu, nebo to, čemu říkáme estetika, co se týká smyslu, smyslovosti a to, co, kde mě třeba kritizovali někteří kunsthistorici, že já v těch svých esejích, a já je vůbec nikdy bych se neodvážil považovat je jako za kunsthistorická zamyšlení, to ani náhodou, ale oni mi říkali, ty stále kladeš důraz na krásu. Ty pořád umění definuješ skrze krásu. Ale umění přeci se vůbec dnes nedefinuje přes krásu. No ale to je ten základní problém současného umění, že když vy ztratíte tu estetickou soudnost nebo to estetické myšlení, tak najednou se vám ukáže, a tady je asi hodně studentů uměleckých oborů nebo tak, tak se vám ukáže, že v dnešním uměleckém provozu běhá málo zručných umělců, ale o to víc průměrných komentátorů kulturního provozu. Že vlastně to, co třeba od Košuta víme, že umění by mělo být jako čistou myšlenkou, ideí, tak to neznamená, že cokoliv řekneme, se může stát uměním. Ale je zajímavé, že prostě 100 let po tom radikálním gestu Marcela Duchampa my se stále vracíme k estetické soudnosti, my se stále vracíme k Immanuelu Kantovi, my se stále vracíme k Edmundu Burkeovi úplně z druhé strany, který říká, že umění začíná úžasem. Že, nebo uchvácením. To art of the sublime, sublimní, to, co je sublimní, to, co je nevysvětlitelné, ale co vás nějak zasáhne, uchvátí, tak to je základním definičním znakem umění a nedá se to dál vysvětlit. To je ten problém, že v okamžiku, kdy začnete umělecké dílo obkličovat myšlenkami a výkladem, tak ho vlastně ničíte. A to vlastně se ukázalo třeba ve vývoji konceptuálního umění, které vlastně bylo nejdřív tím úžasným gestem, jak tedy popřít tu smyslovost
udělat z umění, udělat z díla akci a z toho, co je stále něco, co se děje, co se odehrává, co vlastně se utváří v komunikaci mezi umělcem, diváky a tak. Ale my víme, že vlastně Marcel Duchamp to moderní umění strašně zatížil. Když on řekne, že cokoliv se může stát, jakýkoliv objekt se může stát umělním, tak my mu rozumíme. Říká, tady jde samozřejmě o nejenom o umělecké gesto, ale o to, jak promýšlíme základní estetické kategorie, ale i společenské kategorie, co je umělec, jaká je jeho role v provozu, co je galerie, co je veřejný prostor a tak dále. Ale bohužel toto radikální přehodnocení hodnoty umění se stalo, protože ne každý má dar intelektuální Marcela Duchampa, tak se stalo vlastně takovou výmluvou a vytáčkou pro lidi, kteří vlastně chtějí prohlásit cokoliv za umění, hlavně, že je to jejich. Že paradoxně toto osvobození umění od estetického kódu se nám vrátilo v podobě nějakého estétství a narcismu umělců. Já o tom mluvím schválně, protože to je pokušení, kterému podléhají zrovna tak soudci. Že oni stojí nad právem, oni stojí nad svým oborem a že cokoliv oni řeknou, je automaticky spravedlivé. A ono to tak není. Jak v tom umění, tak v tom právu, ve spravedlnosti je to vždy především, jak jsem řekl, zápas a schopnost komunikovat to, co další vysvětlení nemá, s tím, na čem se musíme dohodnout a co zakládá vlastně nějaký souhlas nebo něco, na čem se shodneme. V umění bychom řekli nějaké obecné estetické normy, čemu říkáme vkus také. Takže to asi k tomu vztahu umění a právo, či z umění a spravedlnost, že mluvíme o dvou oblastech lidské společnosti, o uměleckém systému a potom teda o tom systému právním nebo politickém. A já bych to teď chtěl posunout trošku do té moderní doby a že tady existuje určitý do modernismu, kdy samo slovo avantgarda, to není původně estetický pojem. To je pojem vojenský. Vy jdete a vy jste ten předvoj, který bojuje. Vy nejste partizáni, avantgardisté nejsou partizáni, ale avantgardisté jsou ti, co jdou na tu steč jako první, a kteří udávají celý, nebo uvádějí do pohybu celý ten konflikt a celý ten zápas o moderní umění. Ale zajímavé je, jak i u takových lidí, jako je Malevič, nebo Kandinsky, ale i před nimi vlastně italští futuristé, protože co by byli ruští avantgardisté bez italského futurismu a Marinettiho. A to je vlastně nepochopení nebo taková zvláštní variace na Nietzscheovo přehodnocení hodnot, když ten manifest futurismu, jak ho známe, kdy on říká, že vlastně jediná válka je aktem absolutní hygieny, protože v ní se lidstvo očistí od těch hřbitovů, kterými je tam tehdy Itálie, a to gesto má být radikální, násilné, a ono se mu to samozřejmě stalo, když měl autonehodu, kousíček od Milána,
a na základě toho sformuloval potom manifest futurismu. Všechno vlastně přes logiku stroje, moderní vědy, industrie, převálcujeme tradici a založíme úplně novou společnost s novým estetickým cítěním a vytvoříme nejenom nové umění, ale my vytváříme nové světy. A je zajímavé, že tento ethos avantgardy byl tak důležitý i pro ruskou revoluci a jedna z nejúžasnějších výstav, které já jsem v poslední době viděl, byla právě ta loňská výstava o ruské revoluci v Královské akademii v Londýně, kde to člověk mohl krásně vidět, že vlastně ti umělci to nebyli služebníci nějakých politiků, nějaké revoluce, to byli lidé, kteří měli vizi a současně se stotožňovali s potřebou vlastně vyvrátit ten starý, zatuchlý řád a nedělejme si iluze o carském Rusku a vlastně ta touha po tom novém, po tom, co vlastně lidi osvobodí, tak tady je vidět, že i umění má jasný politický kontext a že se ho nikdy nemůže zbavit. Ale umění je sebereflexivní a proto si umělci velmi záhy také uvědomili, že budování těchto nových světů může mít také podobu krásných nových světů a co by byla moderní literatura bez Zamjatinova my. Tedy bez toho, kdy avantgarda si uvědomuje kriticky sebe sama a tu možnost, že ona sama se stane dystopií. A tedy umění je schopné kritizovat sebe sama jako politiku. Takže ten vztah politiky a umění je velice složitý a já v té avantgardě to bylo úplně jasné. My tady budujeme nové světy a možnost avantgardy je vlastně založit nové vyprávění o lidstvu. Ten nový zlatý věk. A umění, výtvarné umění tady bylo důležité, literatura tady byla důležitá a divadlo tady bylo důležité, hudba samozřejmě. A tento étos je samozřejmě pryč a člověk si říká, co může dnešní umělec dělat jako politiku, aby nevytvářel nějaké kánony politické, aby nebyl součástí nějakého politického diktátu, a současně se nestal, obzvlášť v českých podmínkách, o ním jednoduše moralizujícím estétem, který z vyšších pozic mravní se dívá dolů na ten svět zkorumpované politiky. To je totiž česká, ale to je hluboce zakořeněný český kulturní stereotyp, který ovšem pochází z toho německého romantismu, který nadřazuje kulturu nad vše ostatní a hlavně nad politiku nebo nad obchod. Já bych tady možná udělal takovou, a nechci mluvit moc dlouho, já bych to raději otevřel do diskuze, ale přesto nemohu nezmínit se o jednom politickém gestu, který jsem zachytil na sociálních sítích, naštěstí, a to je, to nebyla akce, to byl spontánní akt umělce Jana Merty, který před týdnem nebo před několika dny prostě stánek jednoho nejmenovaného politického hnutí přišel k němu, vyndal barvu, vyndal štětku a krasopisně rukou jednoho z největších současných českých malířů začal psát na ty dlažební kostky Babiš podvedl a vás podvede také. Jo? To není, prosím, nějaký happening.
To není dopředu promyšlená estetická akce. To je výraz protestu umělce, který je občan a který nemá jiný prostředek než tu svou ruku a své barvy, ale který se na té agoře, na tom veřejném prostranství musí vyjádřit, protože jinak ten nesouhlas on vyjádřit nemůže, on nepíše do médií, on nevede politickou kampaň, ale on je občan. Mě ten celý akt toho, že někdo, kdo je umělec, tedy vezme své nástroje, vezme svou dovednost a vyjádří se primárně politicky, tak mi to přišlo jako paradoxně jedno z nejpolitičtějších uměleckých gest, přestože je to primárně politický akt. Angažované umění, kdo by se zabýval tou definicí dnes? Ale prostě jsou chvíle, kdy umělec se musí vyjádřit a jsou chvíle, kdy ten umělec se vyjadřuje jako občan, přestože sebou nese tu zátěž své práce, svého díla. Považoval jsem to za velmi silný politický projev, a to jsem ještě netušil, že když ho sebrala policie, a do toho samozřejmě ti lidé se tam různě vyjadřovali kriticky k tomu, napadali ho a tak, a policie to zaznamenala a domluvila se, protože za co to považovat, je to přestupek, je to trestný čin, není to nic. A nakonec, protože jsme v Čechách, tak strážmistr mu řekl, tak nejlépe bude, když to umyjete. A on skutečně druhý den nastoupil a s nápisem na zádech řekl, slíbil jsem policejnímu, nebo tomu strážmistrovi, že nápis odstraním, a protože se slovo musí dodržet, tak tady odstraňuji tedy to, co jsem sám udělal. To je další krok, který je možná ještě mnohem důležitější než ten primární akt, protože tady se ukazuje ten obrovský respekt k veřejnému prostoru, které je polis, a když ho někdo pomáhá a chrání, když tedy někdo ho má nad ním mít dohled, tak to je důležité se s tou policií domluvit. Vždycky, já vím, jak jsou čeští studenti překvapení schování britské policie. Jo, že když tedy jdete parkem a policajt vám řekne dobrý den, jak se máte, tak každý Čech kouká, protože samozřejmě policisté nemluví, a když už promluví, tak bude to buď to směšné, nebo nějak trapné, a nebo nějak hrozivé, že ano. Jo. Rozejděte se, nezhlukujte se, koordinovaně, nejlépe. Ale tato vlastně domluva, kdy ten občan jde ještě na to, že tedy slovo se musí dodržet a já to proto odstraním, ale ten vzkaz už je v tom veřejném prostoru, tak vlastně ukazuje důležitou spojnici mezi politikou a uměním, že nakonec jde vždycky o nějakou formu komunikace, o něco, na čem nejde o domluvu, ale jde o to, že si sdělujeme nějaké informace a ty informace pouštíme dál. Také George Braque vlastně říkal, že o umění by se vůbec nemělo mluvit. Že ty obrazy mají mluvit sami za sebe. Takže vůbec interpretovat nebo analyzovat nějaké výtvarné dílo už je vlastně omyl a už tu komunikaci nějakým způsobem narušujete a poznamenáváte jinak. To je to,
co třeba německý filozof Wolfgang Welsch nazývá transverzálním rozumem, a on hovoří právě o tom estetickém myšlení, tedy to myšlení, které je nezastupitelné a které třeba Jean Dubuffet říká, že ano, umění je čirá radost. Vy do toho vstupujete s radostí, vy do toho vstupujete spontánně a vy vlastně něco tvoříte. No, to je pochopitelně, to je teologický pohled na umění. Z ničeho tvoříte něco. Máte radost přitom. Je to pozitivní vztah k tomu, aktivní pozitivní vztah k tomu, co je vytvářené. A to je také ta archaická poloha toho umělce jako nějakého hrdiny, který dokáže stvořit tu realitu, která je ještě dokonalejší než realita sama. Ta reklama na Coca-Colu, even better than the real thing, to není nic jiného, o tom už se bavili umělci ve Florencii dávno, jo? Před Coca-Colou, že tedy když pracuji na obrazu, tak ten obraz musí být ještě něčem dokonalejší, nežli to, co zobrazuje. Ten novoplatonský přístup k umění, ale vůbec k myšlení, který poznamenával tu Florencii 15. století a za vlády Medičejských. Ale já už asi bych to měl směřovat nějak k závěru. Takže ten vztah politiky a umění je dán tím, že obojí je nějakou formou komunikace, ale každá je svébytná, svrchovaná a neredukovatelná jednu na druhou. Takže ne všechno politické umění má schopnost oslovit politiku a ne každá politika si může kupovat umělce. Ale přitom dneska, když jdete po ulicích, tak vůbec nemyslím teď ty billboardy předvolební, které je zajímavé, jak jsou v Ostravě jiné než v Praze, a jak jsou jiné než třeba v tom malém městečku, odkud pocházím a kde jsem dnes ráno odjížděl a kde bylo jedno z těch volebních hnutí, má nápis Přejeme si klidné a zdravé město. Jo? To je dokonalá antipolitika. Jo? Tam už politického není vůbec nic. Kdo by nechtěl být zdravý a kdo by nechtěl mít trochu toho klidu, že jo? Jako děda Homolka. Jo? Všichni chceme mít klid. Ale ale odbočuji, já jsem totiž chtěl říct, že vlastně ta na těch billboardech jiných je pozvánka na výstavu k tomu, když vznikala Česká republika, tak se vytvářela sbírka umění. Ten československý stát si vlastně definoval a vytvářel svůj kulturní a umělecký kánon. To je typické pro české dějiny. Kultura tady velice často supluje politiku. Vždycky také chceme, aby ti politici byli slušní a nekradli a aby byli takový nějací eticky a morálně způsobilí, zdatní. A to je samozřejmě úplně špatně, protože k politice se přistupuje z vyšších pozic mravních a z vyšších pozic kulturních a Češi vlastně dlouho neměli politiku, ale měli jenom kulturu. A ta kultura jim suplovala politiku. Ještě v 60. letech je přece zajímavé, když vykládáte dějiny komunistických společností po druhé světové válce ve východní Evropě, tak hovoříte o maďarské revoluci 56, tisíce mrtvých, tisíce popravených ve staném právu, kulky z ruských automatů, ještě desetiletí poté je můžete vidět na maďarských veřejných budovách. Když mluvíte o Polsku, tak to je série, dlouhá série, prostě revolt protestů od 50. let, od toho 56., 60., 68., 76., 80., 81. a tak dále a tak dále.
A pak se vás zeptají na Československo a řeknete, tady se nic nedělo, tady to všechno začalo kafkovskou konferencí na Liblici. Tady Pražské jaro začalo v roce 63, když se Franz Kafka a jeho dílo mohlo vrátit do oficiálního kánonu ořezané, cenzurované, a do oficiálního kánonu české kultury. A když se podíváte na to, kdo dělal politiku v roce 68, tak to byli spisovatelé, umělci, a ti politici byli ve vleku. Tady 2000 slov není politický manifest, to je manifest kulturní. A vlastně ten rok 68 také nemohl dopadnout jinak, protože ti politici byli absolutně neschopní a nedokázali vlastně držet tempo s těmi společenskými a kulturními změnami. A dodnes také ten, vlastně jak se říká někdy, zlatá doba českého filmu a zlatá doba české literatury. No ale co je na tom zlaté, to je to, co říká Carlos Saura. Já jsem celý život dělal filmy proti Frankovi, proti autoritářství, ale současně jsem mu za mnohé vděčný. Protože cenzura vás nutí vyjadřovat se metaforicky, symbolicky a vyjádřit nejenom estetickou imaginaci, ale projevit i politickou imaginaci. My dokonce hovoříme potom i o té právní imaginaci. Takže ta imaginace je v umění absolutně nezbytná, nezastupitelná a vlastně dělá umění uměním. A teprve po roce 89 vlastně vidíme, že žádný další kulturní kánon už nenastoupil, protože ta společnost je opravdu jiná. A přesto, a tady se dostávám k tomu závěrečnému, přesto je nějaká hluboká vazba mezi uměním a spravedlností. A to, já tady tak jako cituji různé autory, ale nebo různé výtvarníky, ale já k ním mám ke všem takový hluboký osobní vztah. A Albert Camus prohlásil, že kdo se bije za svobodu, nakonec se vždycky bije za krásu. To je samozřejmě myšlenka, kterou může říct jenom člověk s hlubokým vztahem ke Středomoří, k antické kultuře, ale i k severoafrické tradici, k evropské tradici. A trošku mi to připomíná právě Friedricha Nietzsche, který když dorazil do Sorrenta, tak v jednom soukromém dopisu, to už se rozešel s Wagnerem, protože Wagner se stal německým, trapným a nebude ho poslouchat. Takže Wagner byl v hotelu na Amalfi a Nietzsche přes kopec v Sorrentu a říkal, konečně jižní duch. S tímto duchem už se zbavím konečně té tíhy myšlení severských národů, s tímhle duchem už přežiji. To je samozřejmě také výzva ke kráse a já tím jenom dokumentuji, že ono opravdu není jednoduché a vlastně je to nemožné z umění nebo v umění vůbec popřít tu ideu krásy a ideál krásy. A on se ten ideál krásy samozřejmě proměňuje, takže od romantiku už víme, že i ošklivost může být krásná, že od dekadentních básníků víme, že nejkrásnější je tvořit o rozkladu a psát a věnovat se tomu, jak se vše rozkládá. Ale současné umění je zajímavé právě tím, že si z té krásy vytvořilo takový ten kód základní. A je to estetikum a anestetikum. Že vlastně velice často v dnešním umění vidíte to, že umělci se musí nějakým způsobem s tou krásou vyrovnat tak, že když už by to bylo moc krásné, tak to musí popřít.
v nějakém reduktivním gestu, což byl vlastně celý minimalismus na tom založený. A pak jsou zajímavé ty osudy, když sledujete třeba Franka Stelu v jeho, od jeho úžasných krychlí 180 cm na hraně, takže ta průměrná mužská výška a tak dále, dokonale, o to se mě ne. A on v podstatě skončil s takovými neobarokními plastikami a vlastně pořád je to Frank Stella. Dostávám se tedy k samotnému závěru a k tomu, že stejně jako z umění nemůžeme vyloučit krásu v jakýchkoliv formách, tedy i v tom, co nám přijde ošklivé, odpudivé, co nám přijde jako tabu, tak vlastně pokoušíme vlastně hranu smyslového, ale i smysluplného. A vlastně ta otázka smyslu by měla zůstat neustále otevřená, vlastně to umění by na ní nemělo odpovídat, mělo by jenom zpochybňovat možnost každé odpovědi, definitivní odpovědi, myslím. A je to vlastně podobné, jako když se v právu někdo by řekl, my nepotřebujeme spravedlnost. Stejně jako potřebujeme v právu spravedlnost, i v politice potřebujeme spravedlnost, potřebujeme v tom umění krásu, protože pak se můžeme dohadovat o tom, co krásné je, co krásné není, co ještě umění je, co umění už není. A někdy v tom estetickém myšlení, ale to, že se o tom dohadujeme, tak to už je, to nás vede k tomu, že mluvíme, vizuálně sdílíme ten svět jinak, než jak jsme ho doposud vnímali. A smyslem toho estetického myšlení je právě otevírat ty nové možnosti komunikace a nahlížení toho, co čemu rozumíme jako nějakému estetickému, jako nějakému vidění světa skrze kategorie úžasu, úchvatu a něco, co si nás podmaňuje bez toho, že bychom o tom museli vést filozofické řeči nebo že bychom to museli definovat jako součást nějakého kánonu. Proto umění není kultura. Kultura, když bychom ji definovali, je, vždycky říkám, to je souhrn všech věcí, o kterých nevíme, že je víme. To prostě to je něco, co děláme, v čem žijeme, co spontánně prožíváme, ale umění už se nad tu kulturu dostává, protože to už je nějaká reflexe té kultury a nějaké zpochybnění té kultury. Kultura v nás vlastně ukolébává něčím. To je právě ten problém třeba i české politiky, že vlastně kultura nás ukolébává, že ta politika je zkažená, špatná a proto raději se věnujeme věcem ušlechtilým. Máme to opravdu převzaté od Němců. Němci tak dlouho pohrdali politikou, tak dlouho pohrdali obchodem a ekonomikou, hospodářstvím, až stvořili ten nejhorší možný systém, který pohrdal samozřejmě kapitalistou, který pohrdal skorumpovanou demokracií a který se povýšil ve jménu vyšší kultury nad všechno ostatní. Kultura je strašně nebezpečný pojem. Umění nás musí osvobodit od kultury a v tom možná spočívá jeho první a nejdůležitější politická funkce. A tady bych to asi uzavřel. Děkuju.